Inak, čo som vám nepovedal, bol som u Viktora doma a ujebal som mu bundu. Iba to som vám chcel povedať. Lek. Sorry, ty k***o, tak tohle, ale se nenaučíš, to musíš mít v sobě, kámo. To se tmou stalo, Lucky. Co tak tohle je talaží, brácho? Vylez hlap, zalezl zpátky. Čo? Jak ty k***o? Kámo, není šanca! It was at this moment that he knew. He fucked up. Čo ti... No palasa. Headshot him. Já špiču. To je moje bravo. Včera jsem starý z nostalgie chytil, tak jsem si stěhal Vouko, ale one, Votok, ten Ofiko. No. Jsem se logol, uviděl jsem ty questy a jak to jde pomalý, tak jsem to vypol. Tak jsem si stěhal retail, viděl jsem, logol jsem se, viděl jsem ty questy, ty spely a odinstaloval jsem to. Kámo. Kde? Hore, na Ačku. Kde, presne kde? Hore bol vivu, na hevne. Kámo, ty koktavý k***t. Ale, proč to hrajú vôbec? Sú to nejakou divnou hru. Všechno špatne, vole. Budeš tu nadávať, však mi povieš, že... Já ani nevím, skaďal. Až mám u každého granátu úplně. Van tapí! Incoming! Sporo. Počkejte hlasovky, jsem poslal Viktorovi, či nezahráme hry. Aha. Nevotravuj, mám dvě děti, je mi 30 roků, žádný videohry nehraju, žiju dospělý život venku s reálnými lidmi. Ty k***e plešatej. A teraz druhá hlasovka, počúvaj. Zítra přijedu a budeme hrát večer. Cože? A nic. Já to jem. Tak strašně. Čo si to jem? Som vyskačil z kanála, akurát starý nekoho p***al. Dnes tu. Kanál, ale myslím, že to rozbil nejaký. Pozor. Nie, auto. Ty p***o. Wooo. Tak co je, vole? Jsi Kanada? Ty k***o, nerozbrájš to každému, tak za moje budem žít. Však jde dobré. Uá. Ty k***o. Že budem žít furt. Ne, počkej, nechajme ešte vyjadriť sa. A chcel by som sa vyjadriť k tomuto. Ďakujeme za nás. Easy. To čo je sa prasa? To čo je z Nesta? To čo je? Ja neviem to sa byť. To čo je ty Alien versus Predator? Ozvi sa! Aj som rejom zo Harunio, no Darzumnio, no Sony Alien, no Sonda Predator. Okamžite sa ozvi. Kto to je? To co je? Já to jebu! Na této mapě se nemůže měnit, pak je někdo. Já to jebu! Prečo by si ako šerif mi toto išlo povedať? Lebo aby som ťa zabil, kebyže zabiješ niekoho, nie?
No však tak som si myslel, že si pomstiteľ a nie šerif. Aj no, myslel si si. Vypni ten Jedi stream, ty k***** vypány francúzsky. Lebo ťa nomen vyhlásim na KKRP, dostaneš ban za cheaty. HALO PI***E! MRDKO! Tak si predstav, že ten sniper tam sedí dodnes. Na tej veži hore. Krek! Vejdam, ty p***a, já jsem Bůh! Jdu dolů! Ale to píta tu Steindos. Pojď, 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 pojď! Minus, hele! Pojď, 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 pojď! Tady je, tady je, tady je, na mě, na mě, na mě! Mamo, mamo, NICE! Resuj! Som mu to krásne vysvetlil bez nadávok, jak tatko. Inak, čo viete, čo som myslel? Zaparil som mozog.